Toto. Můžeš to ukázat? Tady. Zase pozdrav, ne? Dobrý den, tady je cihla nebo vycihla. A tady, počkej, ukážeš to. Tady tohle je magnet, na kdyby vám něco vzal zloděj, co byste mohli udělat. Víte, máte tady korunu nějaké České republiky nebo co? Co to je? Policejní odznak. Policejní odznak. Je pan Kuboslav nebo Kuba Babak? Já jsem Behrán. Ne, Kubakak. Jak ta bitka, ne? Tady má nějaký větrák, nejsme u mě doma. Jak jsem... Větrák, ono to má znát. Jo, už to vzeje, pojď, ne. Takhle dej ruce. Aha, tak. Už to vzeje. Jo, kde je to? A docela dost. Nevím, to je nějaký plyn, ne? To má být sušička. Sušička. No, to má To je nějaké auto. To je nějaký vozík. Je. To je jak skoro auto. Víte? Jsme... Tu je pan Kuba Kakak. Ten Kuba Kaka. Nějaký vozík. To je tenisová lopata, nebo co to je? Tenisová lopata, je. Nevíš? To není tenisová lopata. Pojď někde jinde, Kuba Kakak. Tenisová lopata. Čekejte. Vidíte? Co děláš? Úplně jinak. Tenisová lopata. Ano, tenisová lopata. To není tenisová Tohle je magnet na čmuchání peněz. Tak se vyčmucháme, co máme. Ne. Něco tam je. Něco tam je. Ale já ti to neukážu. A je tam koruna. Jo, je. A to nemusíš říkat. A ta koruna. Domů vezme, dostane 50 000 korun. Ne, 50 000 dolarů za jednu jedinou korunu. Jednu jedinou korunu, aby jsme se stalo. To je kladivo. S tím tě můžu Kubaku. Jo? Čekej. Boko. Mám normální palička, dívej. Dívej. Tahle tu nebolí. Když takhle někoho nebolí, to vyběhne. Ty vole. To zkus bouchnout do zem, jak by to dělal. A teď se nám tam odletělo. Co jste mě vyvěděli? Tu tak, to. Tu? Si to bouchl. Tu tak to úplně bum. Mně se to prostě někdy i vypne ta kamera sama. Jo. Pojďme. Co teď? Nevím. Já si na Jdu. Tomáš a Dalina Berková. Velkovi, dívej. Tu? Co to máš? Tomáš a Dalina Belkovi. A tady taky Tomáš a Dalina Berkovi. Tady máš jejich zvonek. Tam je jejich číslo. A tu je další zvonek. Tady, co teďka mizím, je 37, vidíte to? Berková. Tady je Miebe. A tady je 19. Ale nevíte, kde jsme. My jsme na... Kde jsme vůbec? Ne. Pan Ježíš? Ne, my jsme... A to je Německo, to je od Německa, ne? Není. Gelok says Jezus Kristus. No, možná je to trochu německy. No,
jsme na osadě Kostelec. Že ano, Kubo? Tam chybí ryb. 1903. Že jsme... Oni kecaj! Ježíš Kristus umřel v roce 0000. A ne 1003. Možná je to pravda. 1009, ne. Jak on umřel, tak si začínali počítat roky. Teprve. No, to nemusíme ale vědět. Dobře, když jsme na ulici Kostelec, tak musíme. Jo, Steklá svíčka. my jsme na ulici Kostelec, nebo Osada. Osada Kostelec. Osada Kostel. Kostelec. Tohle, to je ta oblast. To je jejich dům. To je dům od pana Velkoslava. Ne, nedávej to na YouTube, prosím. Proč? To je hrůza. Ahoj. Dobrý den. To je hrůza. Yeah. Není, točíme 6 minut. Ok, to si tím dám. Tam od toho příčku asi Co, Fine? 15 metrů čtverečních, to je No. tak Auto. možná. Hej, hej, skočíme, jak projede kolem nás auto. Raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, tři. Sejel ti nohy. Táčím kamerou. Ty jsi můj kameraman, víš to? Ne, nejsem tvoj kameraman. Jsi můj kameraman. Neschovávej se tam. Bylo to. Piličíku. Co chceš? Ježiškej zdus. Si. Máme tě už natočeného, víš to? Ne, já jsem nechtěl. Hanaku. A kdo je Hanaku zase? Proč? A proč utěk? A tohle by bylo všechno lidi. Já říkám. Čau všem. Jo, Danek, pojď, jdem na počítač. Jo? Zámenky a mrdžem. Tady je, dívej. Kameraman, já nejsem kameraman. Tak ještě nebudeme končit. Pan kameraman musí ukončit. A nebo